Vítám vás u 8. dílu po stopách 7 parašutistů. Bohužel 7. díl na ten jsme nezapomněli, ale jelikož jsou všechny chrámy a kostely uzavřeny, protože právě 7. díl má patřit kostelu, protože 7 parašutistů bude. Nechci to říct. No ale už teďka už začneme, jo? Takže nade mnou stojí památná deska domu rodiny Moravců. To bylo nejhlavnějším útočištěm, kde parašutisté nejvíc přespávali. Potom taky jim říkali mama Moravcová. A mama Moravcová zemřela v noci na 17. června 1942 a její syn Vlastimil Moravec a Alois, její manžel Alois Moravec, byli odvezeni do koncentračního tábora Mauthausen, kdy 17. června prozradil syn, kde jsou parašutisti. A ještě jsem vám nezapomněl říct, že to je vlastně ještě měli dva syny. No, takže rodina Moravcová nemřela, ale její druhý syn zemřel v roce 1944 při havárii své